There's quite a few, actually. There's two big, two males. Yeah, those. Probably about 4 or 5 then. Hey, then see. Sí, ya fue en los años. Za chvíli byli ho. Asi 3 jsou, vy? Ne, on říkal 4, on říkal asi 6. 4 vidím. Hej, ona mi vyskočila před tím, tak to je hustý. Ještě, že máme se nebo to je úplně nejlepší. Jo, pěkně to. Myslím, že to vidí stejný takhle.